rychlost a drahé auta, na tváři úsměv klauna a k tomu prýma keci, otázka přímo k věci. Já jsem to nazval pár věcí, které vás naučí jenom vaše matka, jo? Tak schválně, paní, jo? Která bude patřit vám, jo? Moje mama mě naučila ocenit dobře odvedenou práci, jo? Vždycky říkala, jestli se hodláte navzájem pozabíjet, tuž to laskavě zrobte venku, bo jsem to teďka uklidila. No, tež mě moje mama naučila logice, jo? Vždycky říkala, čemu? Bo jsem řekla. A to je logické, že? Už se paní hodně směje, no. Myslím, že i ta další patří k vám, jo? Tež mě moje mama naučila ironii, jo? To potřebuješ k životu. Vždycky říkala, ještě chvíli mi tu breč a já ti k tomu dám fakt skutečný důvod. No, tež mě moje mama naučila ohebnosti, jo? To je tež, že? Říkala, podívej se na tu špinu, co máš na zadech. No ne, ty se klameš, ale rozumíš, pak nemáš mít skoliozu. A ještě jsem si vzpomněl na jeden. Jestli víte, jak se říká blondinkám na vysoké škole? Návštěva. Já bych vám chtěl teď zaspívat song, který mi čorkla taká baba, ona je z Anglie. Emma, ona se jmenuje podle toho fast fooda. Emma KFCčko nebo McDonald, nevím, něco takého, no. A ona mi čorkla tu ten song, bo já jsem mojí mamce napsal takovou pěknou písničku, jo, která se jmenuje Fajná mama, tak tu třeba pro fajnou mamu, jo, která se klamala těma hláškama, tak zahraju jednu písničku, jo. Takže je to pro všechny fajné mamy na tuning srazu, jo. Kopřivnice, kopřivnice. O, tuž fajnou mamu mám, všecko jí vždycky dám, 53 roku dýchá a fajně vypadá, a fajný nos, fajné zuby, fajné vlasy forma, akorde postava jak cumel celá Burhyová, a když mám náladu, pod pytelku už mi řekne for. A tu zpívám ten song, jak já mamu rád mám, ona všecko umí, zubama mi Radka otevří, aj navaří, aj vyžehlí, vypere, Radka porádá postele. A tu zpívám ten song, jak já mamu rád mám, ona všecko umí, zubama mi Radka otevří, aj navaří, aj vyžehlí, vypere, Radka porádá postele. Yadadadiyada, shubadibadida, yadadadiyada, dadadadiyada, shadadidata, yadadadata, yadadidata. Yabadibadida, shubadibadida, v kopřivnici
je fajně, je, Pátek 19.11 dopoledne beru svoji starou do salonu krásy, jo? Kaj si nechá dávat na ksich, tak je to bahno pěšťanské, jo? Znáš to, no? Děcka, 2 dny vypadala super. Pak to bahno opadalo. Po koncertě na nás Beatles, proč nezahrajeme Beatles? Nasadil znám brouky do hlavy. Když jsme vybírali píseň, padla na nás velká tíseň, že tu pro nás není to pravý. Let it be, let it be, let it be, let it be. Sorry, bando Beatles, let it be. Vím i bez Wikipedie, kdo jsou Beatles, jasný mi je. Nenarodil jsem se yesterday. Stereo a nebo mono, furt to není oko ono, na to nejsme nikdo moc hrdý. A zkuste sama. Let it be, let it be, let it be.